Martin je produkťák v Kentucky a věří, že produkťáky by neměli napsat prstorky a že jsou tady i jiné činnosti. A třikrát mu to tady potrhlo. Je to tohle. Díky moc za krásné přítání. Už na začátku jsem našlo spoustu lidí v sálu. Říkám, že si myslím, že produkťák měl dělat jiné věci než tady prstorky. A já bych vám dneska rád řekl pár věcí o tom, jak my ve vesnici zvané Brno propojujeme naše vývojáře s naším zákazníky. Za mě vám dneska chci říct tři věci. Proč jsme to začali vůbec dělat, proč nás to začalo zajímat, co z toho můžete mít vy, když to začnete dělat taky, a pak se na to hlavní, a to je, jak to vlastně můžete dělat, jaké jsou nějaké praktiky, jaké jsou nějaké metodiky, které můžete při tom využít. Já se tady asi vezmu tohleto, zkusím si to překonat. Takže pojďme rovnou na to. Proč jsme to my v Kentucky vůbec začali řešit in the first place? Ono se to celé datuje asi tak 3-4 roky zpátky, kdy my jsme definitivně spouštěli nový produkt. Produkt, který jsme vyvíjeli v cloudu, produkt, který prodáváme jako službu a produkt, který má naši firmu už další roky, ideálně nějaké desítky let. Nicméně ten produkt měnil zásadně koncept toho, jakým naši zákazníci pracují. Řešil ty problémy jinak. Měnil způsob, jakým pracují s obsahem nejenom na webu, ale i v aplikacích, ve smartwatches a dalších kanálech. No ale když to dneska bývá, tak ten návod jsme měli úplně sami. Společně s námi na trhu byly 3-4 další firmy, které měly dosti podobný, případně stejný nápad. No a pro nás se to tak stalo, jaký zál o místo na trhu, o to, kdo získá dominantní postavení. Nicméně my jsme měli jednu zásadní výhodu proti těm firmám. A ta nevýhoda byla to, že v naší firmě nebo takový ten hodný strejda, který má přítomné milionu, kterému někdy říkají, že to je investor, a my jsme museli začít dělat věci jinak. My jsme měli pouze naše interní zdroje a museli jsme zoptimalizovat tak, aby jsme mohli rychleji měnit kurz vývoje, mohli jsme rychleji měnit, na čem týmy pracují a mohli jsme je naučit, aby dělali rozhodnutí sami, protože my jsme potřebovali být samostatnější a věděli, jaké dopady jejich akce mají. No a zároveň jsme potřebovali udělat jinou věc. Potřebovali jsme udělat to, že jsme potřebovali produkt jako trochu uvolnit ruce. Začali jsme se totiž pohybovat na novém trhu, který jsme úplně neznali, a potřebovali jsme, aby se produktáci věnovali hlavně zákazníkům, průzkumu trhu, průzkumu jejich potřeb. No ale už to tomu napovídám, už jsem často zmínil zákazníka, tohle všechno se nedá udělat bez toho, aniže jste opravdu znali toho zákazníka. Nemůžete chtít po vašich vývojářích, kteří pracují na produktu, aby dělali rozhodnutí tomu, v tom, co může mít zásadní dopady na toho zákazníka bez toho, aby ho znali. To může mít opravdu špatné dopady a může vás to klidně položit. Takže tohle byla naše hlavní motivace, proč jsme to chtěli jít, proč jsme to začali řešit. Nicméně já si myslím, že tady je pár dalších věcí, ze kterých můžete benefitovat i vy, buď vaše třeba situace momentálně jiná. A za mě jsou to takové tři hlavní věci, které si to budete mít. Nebudete s toho mít chalušky ne, šky, ale za první, pokud jste produkťák a začnete sdílet zákaznický kontext s vaším vývojem týmem, s několika týmy, stane se jedna věc. A to, že se vám podstatně uvolní ruce. Jak moc? Já vás tady nebudu dlužit to a nemám to změřený, ono se to asi podle mě ani nedá změřit. Co vám můžu říct místo toho, je to, že nepamatuju si, když jsem naposledy musel psát nějakou jistotu, nepamatuju si, když jsem naposledy na domínku a mám mnohem méně diskuzí s týmy o tom, jaký je vlastně skup, co vlastně řešíme a proč to vůbec děláme. Takže všechny tyhle ty věci mi úplně odpadly. Můžu se vydat jiným věcem, můžu se bavit s tím zákazníky, můžu se věnovat nějakým rozhovorům a nemusím řešit agendu okolo týmu. Opravdu hodně jsme volně Takže to je první věc. Druhá věc je to, že týmy, které začnou pracovat na tom produktu, budou mnohem více angažovanější a aktivnější. To je nějaký příklad. Nedávno jsme pracovali na nové funkcionalitě, která měnila architekturu a řešili jsme v podstatě způsob, jakým to udělat. Měli jsme nějakou diskuzi a já se vám říkám, hele, bylo by to fajn, že to udělali takhle. V tom se ozval jeden z členů toho týmu a říká, hele, to je fajn, ale proto to nemůžeme udělat, protože zákazníka ABC to úplně upálí. Jo, takže ten vývojář sám o sobě si uvědomoval, jaký dopad bude mít ta jeho akce, ta jeho práce na toho zákazníka. Kdyby se povolili, jako jsme vybrali neřešení,
A je vidět, že i dnes taky vývojáři často přemýšlí o tom, co dělají, proč to dělají a jaké to může dopadat. Za mě to je úplně holy grail sociálního vývoje, který chcete dosáhnout. Vy chcete, aby ti vývojáři si uvědomovali, co vlastně dělají. Aby to nebylo jenom prostě, že budou lopatovat ze strany na stranu nějaký bod. Ta jejich práce může reálně dopadat. No a poslední věc, kterou z toho budete mít, tak je spokojený zákazník. A tak ten sled je vás trošku jiná důvodu, než si možná myslíte. Ono totiž, když zapojíte ty vývojáře, ty technické lidi rozhovoru s těmi zákazníky, to se stane jedna věc. Ten zákazník totiž mluví, že mu opravdu záleží na tom, že vám opravdu záleží na tom problému, který on řeší. A zároveň, pokud se vám podaří ten problém adresovat, řekněme, v několika týdnech, ideálně v několika sprintech, tak ten zákazník uvidí, že jste tenhle problém vyřešili. A neskutečně, opravdu neskutečně to napustuje ten vztah, který s tím má, protože on uvidí, že opravdu se snažíte řešit jeho problém. Takže získáte zákazníka, který se s váma bude chtít bavit do budoucna dál, protože jste vyřešili jeho problém, který máte předtím. A zároveň se to projeví na celkovém hodnocení toho vztahu, který s ním máte. My občas posíláme satisfaction surveys našim zákazníkům o tom, jak jsou spokojeni s naším produktem a opravdu se nám omluvuje to, že jsou rádi, že se s nima bavíme. Protože to, že se s zákazníkem bavíte, není vůbec běžné. Není to vůbec běžné, zvláště ve světě velkých enterprise softwarů a pokud jste v nějakém B2B businessu, tak s těmi zákazníky se nikdo nebaví, na nikdo nezajímá, tak to je to problém. Čím to říkají, ani to menší. Tak, to byly nějaké tři hlavní body, které z toho budete mít. Nějaké tři hlavní věci. Samozřejmě změní se spousta dalších věcí, ale to si můžeme třeba někoho vědět později. Teďka pojďme na tu hlavní část a to je to, jak to vlastně dělat. Jak můžete dostat ty vývojáře a ty informace o těch zákaznících do těch vývojářů. Já jsem si pro vás připravil takových 7 technik. Někdy jsou úplně jednoduché, někdy jsou trošku složitější, podíváme se na ně. A já začnu tou mojí nejoblíbenější, to je zároveň nejjednodušší, já jsem tady dovolím ukradnout. A první technika, kterou pro vás mám, tak já jsem ji nazval přeposílání zajímavé komunikace. My jako produktáci denně dostáváme informace ze spousty zdrojů. Jsou to e-maily, jsou to rozhovory se salesákama, jsou to ideální rozhovory se zákazníkama. A my jsme schopni si ty informace zpracovat, nějakým způsobem abstrahovat a nějakým způsobem dál předávat. Nicméně v záplavě těch informací, které dostáváme, je strašně jednoduché přehlídnout ty zajímavé ty košky, takové ty dobré informace, které chcete, aby ten tým dostal v té podobě, v tom, jak to opravdu je. Takže za mě je super to, pokud narazíte na nějaké takové informace, dostanete zajímavý jméno od zákazníka, prostě ho vzít a jednoduše ho poslat dál. Pošlete ho na ten tým, já tady mám jednu ukázku pro vás. Jo. Já jsem, je to zase pár měsíců zpátky, jsem tady měl feature a já jsem opisal pár zákazníků, řekněme 20, s tím, že hele, co si o tom myslíte, jaké jsou vaše první dojmy. A nebudeme si nalhávat, většina těch odpovědí, pokud se mi vůbec dostal, nestala za nic moc. Jo. Nicméně pár zákazníků se ozvalo a poslali se detailní odpověď. Jak víte, asi to není úplně první odpověď, kterou jsem posílal dál od ten tým. A co je tady důležité? V tomto feedbacku bylo schované totiž to, co ti vývojáři už to během vývoje uvažovali a nakonec to diskutovali. Případně tam byly věci, které vůbec nepokládali za při vývoji za důležitý. A tady to slyšeli od toho zákazníka z první roky. Viděli na vlastní oči, že ten zákazník o tom přemýšlí, že to chtěl. Super způsob. Druhý způsob, nebo druhý příklad, který pro vás mám, a který je z našeho interního kanálu, který máme pro pár vybraných důležitých zákazníků, se kterými se bavíme, my hlavně produktáci. Je to úplně mimo, je to na Slacku, je to opravdu pro 10 vybraných zákazníků, se kterými se bavíme už dlouhé roky. A do toho kanálu se dostanou pouze produktáci. Ti zákazníci se tam baví mezi sebou a občas se tam najdou nějaké taličky. Zase za mě není nic jednoduššího, pokud narazíte na takovou kaličku, prostě to vyscreenshotujte, vložte to do jeho, pošlete to na ten tým. Kdybych to neudělal totiž, tak ten tým tuhle informaci nikdy neuvidí. Ten tým bys to viděl jenom z toho, nebo se bys to rozhodil jenom tím způsobem, že já bych to nějakým způsobem o tom přivyprávět. A vždycky, když nějakou informaci předáváte dál, převyprávíte, ztrácí se nějaký kontext, takže můžete to udělat takhle. Pokud narazíte na něco, ať je to
nějakým materiálem někde na webu, nebo je to prostě v nějakém kanálu, kde se nedostanou všichni, vždycky můžete to pošlat dál. A poslední věc, no, poslední ukázku, která se týká přeposílání feedbacku nebo komunikace. Já jsem dřív dělával to, že pokud jsem narazil nějakou zajímavou komunikaci, my používáme pro komunikaci s externím světem Intercom, tak jsem přímo vzal a tu komunikaci jsem prásknul do interního toolu, který používáme pro komunikaci ve firmě. Někteří z vás možná neznávají Microsoft Teams. A ten tým dostal notifikaci. Všichni členové toho týmu mohli vidět, že tady nějaká zajímavá komunikace, mohli si to přečíst, mají všichni od toho toho přístup, všichni se dostanou do Intercomu. A zároveň jsme se mohli domluvit na nějakých dalších akcích, tady, protože jsme se domluvili, že se s nimi za 14 dní zavoláme, pokušíme, co si o tom myslí. Dostali jsme nějaký srdíčko, takže se to bylo nic jiného. Takže za mě nejjednodušší způsob, co můžete udělat, jak dostat informace zákaznící z vašich vývojářů. Pokud dáte nějaký zajímavý informací, vemte to, pošlete to na tým. Já vám garantuju, že každý jeden z nich si to přečte. Zvláštní dělení. Tak, druhý způsob. Druhý způsob naozaj trošku na ten první, to je zapojení toho týmu přímo do té komunikace. Jak jsem zmínil, my používáme Intercom. A Intercom je super v tom, že umožňuje dělat pár půl věcí. Vy totiž můžete dělat to, že třeba triggerujete message zákazníkům podle toho, kdy se pohybuje produkt. Co jsme tady udělali my, bylo to, že pokud zákazník se pohybuje v nějaké nové části produktu, my jsme mu poslali zprávu, řekli jsme mu, že hele, chceme vědět, co si myslíš, a tvůj feedback bude přímo na ten tým, který to programoval. Přímo ti vývojáři uvidí, co si o tom myslíš, pokud máš něco, řekni nám vědět. On věděl, že tu odpověď nedostane tak rychle jako od běžných supportáků, který to běžně řeší, tuto tu komunikaci. A tak se k tomu mohl vyjádřit a oni byli jako obecně více motivovanější a nějakým způsobem tam odpovídat. Takže dostal jsem skvělý feedback. Zase ten tým dostal notifikaci, že hele, zákazník nám odpověděl, mohl si to přečíst, hned věděli, co se tomu o tom myslí. Druhá věc, kterou jsme začali dělat, je to, že máme dneska automatická notifikace na týmy, od supportu. V případě, že supporták, který řeší s nějakým zákazníkem nějaký problém, nějakou issue, který ten zákazník měl, narazí na něco zajímavého, v případě se to týká nějaké domény, tak označí ten daný tým, který je zodpovědný za tu doménu v té konverzaci. Co se stane od toho? Ten tým dostane notifikaci, zase dostane celou konverzaci, můžou si to přečíst, jak víte, některým se to evidentně líbí, takže opravdu to někteří čtou. Ale co je zajímavější, je to, že se můžou do té komunikace i zapojit. Můžou přímo s tím supportákem řešit to, jaký je to problém, to, jaké je řešení nějakého toho problému. A v těch dobrých případech se stává i to, že si vývojáři, můžete vidět své prostřední zprávy, uvědomí, že nicméně uznávám, že to není zrovna intuitivní, to je zpráva o vývojáře. Tohle chcete. Vy chcete, aby ten vývojář si uvědomil, že něco, co dělali, ten zákazník požádá jiným způsobem, než čekal, že je to, že se to chová jinak, že to požádá jiným způsobem. Tady to může zase vidět first hand od toho zákazníka a na vlastní oči. Zároveň můžu tomu zákazníkovi pomoct a vymyslet nějaké řešení. Tak, druhý způsob. Pojďme na třetí. Já tady mám něco, čemu říkám sumarizace problémů. Já už jsem se toho trošku dotknul, protože já jsem říkal, že my jako produktáci máme spoustu kanálů, ze kterých čerpáme informace. My se bavíme přes e-mail, bavíme se na kolech, bavíme se na návštěvách, máme zdroje ze CRM a tak dále. Je to chaos, je to hodně informací a pokud máte spoustu zdrojů, doporučuji to agregovat na nějaké jedno místo, my proto požádáme Intercom, kde Dashboard, kde všechny tyhle ty data potom máme dostupný v nějaké RAW podobě a můžeme se k ním vracet. Nicméně RAW data jsou sice fajn, ale mají jednu nevýhodu. A to, že pokud se k ním budete vracet v nějaké době, kdy budete začít nějaký nový vývoj, tak úplně není ideální, když se vás někdo zeptá, co vlastně děláme, postavíme nějaké místo, že je to dlouhý, tak se to načtí, protože velmi rychle zjistíte, že to dělat nebudou. Proto jsme začali dělat jednu věc, a to, že začali jsme vytvářet něco, čemu říkáme problem definition.
Problem definition je v našem podání dokument, který sumarizuje zákazníkův problém. Problem definition se snaží shrnout, jaký je kontext problému, proč ten zákazník řeší in the first place, proč to chceme dělat. Zároveň je tam nalinkovaný feedback na ty raw data, na ty datové úložiště, které jsem vám říkal. Oni se k tomu můžou si k tomu rád, můžou se to podívat, můžou se to pročíst, pokud chcou. Dále jsou tam identifikovaný nějaký joby, nějaký problémy, které se snažíme opravdu adresovat. A dřív jsme tam měli nalinkovaný nějaké řešení, postupně jsme ty řešení nechali tady na týme. Takže dneska je to hlavně nějaké místo, kde je sepsaný ten problém a proč ho chceme řešit. Tady mám pro vás druhou ukázku. Co vám tady chci říct, ono to bohužel není vidět, ale na tom slajdu jsou highlightovány určitý úseky textu. Ty highlighty znamenají to, že v tom dokumentu jsou komentáře. Ten dokument je tak často totiž živý. Když ho vytvoříme a zdivíme s tím týmem, nebo ideálně se zbytkem firmy, tak ostatní se můžou k tomu vyjádřit, můžou se podívat, můžou se do toho nějaké další otázky, můžou tam sami navrhovat nějaké řešení, případně se na čem bavit. Takže je to zároveň skvělý tool, kde můžete rozpoutat nějakou diskuzi. Jo? Pokud třeba se nejste jistí, jestli to může mít nějaké dopady na nějaké další departmenty, nebo bude to mít dopady na nějaké funkcionality, je to skvělý tool. A z pravidla to funguje tak, že pokud něco se vytvoří v tom spaceu, kde je to ukládáme, tak hned se tam během 5 minut rozvíří nějaké otázky. Často to trošku kontroverzní, ale funguje to. Takže určitě doporučuji. A zároveň je to skvělý. V případě, že stává se to běžná věc v softwarovém vývoji, pokud budete mít naplánováno, že nějakou funkcionalitu začnete dělat, ten plán se změní, posune se, vy jste už investovali čas do této přípravy, tenhle dokument je skvělý způsob, jak se tomu můžete potom rád, budete to mít sepsaný a budete to mít na jednom místě. A hlavně tenhle dokument vám i vám, pokud budete dělat, pomůže se srovnat myšlenky, zamyslet se na ten problém, protože ho potřebujete předat nějaký většině dalším lidem. Takže to byl za mě třetí způsob, jak se to dá dělat. Tak, teď přijdem trošku více tedy věce. Telefonát. Za mě telefonáty s zákazníky, případně na rozhovory s těmi zákazníky, jiné podobě než RIMO, jsou jeden z nejlepších zdrojů informací, které můžete dostat. Když říkám na různých místech, nebo třeba různými produkťáky o tom, že u nás v Kentiku vyváří přeschodní na ty telefonáty přímo se nebo se zúčastní těch rozhovorů, tak se mě lidi ptají na jednu věc, která se velmi často potřebuje, jak je sakra na to dostanete. Já jsem nad tím přemýšlel, protože už to děláme nějaký pátek, on to není úplně jednoduché se vrátit v čase. A přemýšlel jsem, jaký je nějaký nejjednodušší způsob, jak je na ten rozhovor dostat. A napadlo mě, že skvělý způsob pro to jsou uživatelská testování. Proč? Uživatelská testování totiž zpravidla nevede vývojář, zpravidla je nevede produkták, ale vede někdo od nás, v našem případě teda z Wixového týmu, a ten vede celý rozhovor. A vy tak můžete teda tomu vývojáři říct, že hele kámo, jenom si tady sedí, prosím tě poslouchej, ty si nějaké poznámky, co třeba je relevantní. A kdyby náhodou byl nějaký technický dotazy, tak prosím tě, vydám odpověď na to, protože oni třeba to nevěděl. Já kolikrát taky jim říkám, já fakt nevím, jak si to řešili, nevím, jak by to má, ale mě to ani nezajímá. A kdyby tam byl nějaký otázky, může tam být just in case. Jo. No a co se stane? Stane se totiž to, že ten vývojář tam teda sedí, zjistí, že si tam může psát nějaký poznámky, že se to vlastně nic nechce, takže si říká nějak počíná. Ale co je důležité, že on uslyší od toho zákazníka, co si ten zákazník o tom myslí o tom produktu. O tom produktu, který on sám programoval, o tom produktu, na kterém on sám pracoval. A často je to pro ně docela zajímavá zkušenost, otevření očí. Oni si uvědomí, že ten zákazník není úplně dobrý a že ten produkt, který udělal, je může být lepší. A zjistí, že ty informace, které tam padají na tom kolu, jsou zajímavé. Tím pádem oni budou mít motivaci tam jít i příště, budou mít důvod se toho zúčastnit a bude to pro vás mnohem jednodušší je přesvědčit na nějaký takový call nebo rozhovor, je tam dostat. A zároveň vy potom můžete dostat i na další hluby, jako nemusíte jenom žádostí testování, ale můžete třeba kvůli na začátku nějakých projektů, kdy nevíte, jak je to řešení, nebo chcete spolu s tím zákazníkem, jaký řeší problém a proč. Ono je to potom pro ně zajímavé, si uvědomí, že ten produkt
Pokud nevíte, jak je dostat na ty kvality vývojáře, pozvěte na učitelské schování, je to jenom díky, oni tam budou sedět, kupa a kvůli zjistí, že se někdo fakt vyplatí tam díky. Jo, tady se budou na té fotce, tam ten klučina vpravo vzadu, tak to je jeden z našich vývojářů, zbytek s tím jsou vyksáci. No, next level, telefonátu jsou zákaznický návštěvy. My jsme jako produktáci dřív v Kenku hodně jezdili za zákazníkama, často sami, případně vystupnice dvou, tři produktáků, kde jsme pár zákazníků, vrátili jsme se. Počasem jsme začali jako to, že jsme sebou brávali nějaké vývojáře. A úplně next level, který se nám podařilo dosáhnout, je to, že jsme dokázali poslat za naši zákazníky vývojáře sami jako byli bez produktáků. Na téhle fotce není žádný produkták. Na téhle fotce jsou dva vývojáři, dva remixáci a fotí se, tak doufám, že před úspěšnou návštěvu jednoho z našich zákazníků. A zase, můžete je dostat na tu návštěvu tím, že vlastně byli tam na nějaké žitelské testování, přímo na místě se bavili s tím zákazníkem o tom, jak požadat ten produkt, jak se jim zavolovat nějaká funkcionalita. A proč si myslím, že je důležitý poslat vývojáře tam přímo na to místo, je totiž to, že se oni často uvědomí věci, které by jindy nikde neviděli. A toto, že si uvědomí, kde ten zákazník vlastně pracuje. A trošku jim to otevře oči. Oni uvidí, že ne každý má nadupaný písičko, 22 palcový monitory a že ne každý používá poslední verzi Google browseru a že opravdu někdo ještě používá G11. A zároveň uvidí, jakým způsobem ten zákazník s tím produktem pracuje, jaké je to jeho pracovní prostředí a často jim to zbourá bias, které mají o tom, jak ten zákazník reálně pracuje. Takže za mě je to super. Tyhle ty informace nedostanete z žádných jiných zdrojů. Neuvidíte je na callu, neuvidíte je na konferenci, ten zákazník na to neřekne, jak pracuje. Neuvidíte reálně, jak je to prostředí. Takže pokud oni to můžou reálně vidět, jak třeba v našem případě ten zákazník kopíruje obsah z jednoho místa na druhý, že je to občas na polici, jak to použijí ten produkt, takže s tím možná měli něco dělat, je to super zdroj informace. Takže doporučuji, pokud si to můžete dovolit, můžete poslat pár dní s produktákem nebo samotným s UXákem někam na návštěvu za klienty, rozhodně to doporučuji, vyplatí se vám to právě v kontextu těchto informací. No a pokud si to dovolit můžete, tak rozhodně doporučuji nějakým způsobem nasdílet ty zážitky z té návštěvy. Ať už jsou to návštěvy u zákazníka, nebo jsou to návštěvy na nějaké konferenci, nebo jsou to třeba jenom série nějakých posledních kolů, které jste s tím zákazníky měli. Doporučuji to nějakým způsobem se sumarizovat a nasdílet. Co děláme my? Tady je ukázka jednoho našeho meetingu, který organizujeme pro development. Je to takový pravidelný meeting, který organizují naši fixáci. Jmenuje se to chvilka uživatelské empatie. Během tohoto meetingu v podstatě se probírá série nějakých posledních testování nebo série nějakých posledních rozhovorů se zákazníky. Vždycky tam je agenda, co se tam bude řešit. Tady třeba budete otázku, where are marketers used to write content, how is life tough without preview. Takže zaměří se nějaký konkrétní problém a potom to rozebírají. Ten meeting je dobrovolný. Není to povinný, kdo tam chce, koho to zajímá, může tam přijít, kdo tam nechce být, nemusí tam jít a kdo tam chce a nemůže tam jít, tak proti se to nahrává. Takže to super, můžu se potom pustit. My jsme to dělali ještě také v produkáci, pokud jsme měli nějaký návštěvy u zákazníků, tak jsme měli nějaký 20-minutový prostě zákaznický kafe, doporučuji to nazdílet. Pokud nechcete dělat meeting, doporučuji to nějakým způsobem aspoň sepsat, udělat nějakou page, kde na začátek nahoru vytáhnete ty základní věci, které se tam viděly, věci, které jsou dobré vylepšení, věci, které padaly být důležitý a nazdílejte to. Zase víc si to můžu vyjádřit, můžu to komentovat, kdo chce víc informací, může si to buď dočíst dále v tom dokumentu, případně se s váma může pobavit a může to nějakým způsobem řešit. Jak to nazdílet? Já jsem si kdysi bavil o tom s nějakými dalšími produkty, jak se to dá dělat a vím, že třeba v jedné firmě tyhle věci lepí na lidi.
No, a poslední věc, kterou tady pro vás mám, tak je nejnáročnější na pilot, nejnáročnější na časovou investici, ale zároveň za mě asi jeden z nejlepších zdrojů informací, které můžete dostat od těch vývojářů. Je to design sprint a často se to omílá, prožíval design sprint strašný hype, bylo to takový to ultimátní řešení všech vašich produktů, jejich problémů, za týden vyřešit všechny otázky světa, ale daleka na kubinu. Jo, já bych trošku tenhle ten hype zmírnil, tak zase super to není. A nicméně je to skvělý zdroj informací. Přiznám se, já sám jsem na začátku tomu hodně skeptický. A myslím jsem si právě, že to je nějaká takovina, myslím si, že to je zase nějaká vymysl poslední trend v agilních světech. Nicméně je to dobrý a dostanete spoustu informací. Pro ty zvátky to neznají během, v podstatě vy si na začátku týdne, je to trvá 5 dní, je to intenzivní možnost zavládat si za zákazníky, zjistit, jaký mají problém, nějak na ten má. A na základě toho vytvoříte prototyp. Ten prototyp může vypadat třeba takhle. A vy ten prototyp vezmete a zase si na konci toho týdne zavoláte se zákazníka a vám to něco řekne. Získáte docela dost informací, získáte informace, které jako věci, které tam fungovaly, věci, které tam nefungovaly, věci, které tam možná fungovaly. A když říkám, že získáte hodně informací, tak získáte opravdu fakt kvanta dat. A nicméně, co je důležité, na to bychom si to mluvil, tak není to tenhle množství dat. Je to spíš to, že zase ti vývojáři, ideálně ti, kteří potom implementují to, na čem jste pracovali, jsou tam, slyší toho zákazníka, mluví do toho problému, slyší, co si o tom myslí a proč je to vlastně problém. Aby během týdne do nich najdete strašně moc informace těch vývojářů, musíte vyzkoušet, než se na tím problémem, vyzkoušet si to udělat, s různými způsoby a adresovat to, takže je to super. No. Zase nakonec doporučuji nějakým způsobem pozbírat poznatky, sepsat je někde, nasdílet s lidmi a filmy, protože z pravidla to zajímá ostatní lidi. Můžete tam sepsat, co na tom vlastně fungovalo, ale to jste navrhli něco na nějaké celá blbost, jo? Takže zase doporučuji. Nicméně musím říct, že to byla opravdu jedna z těch nejvíce náročných aktivit a nejnáročnější na investici, protože opravdu zavřete skupinu 5-6 lidí do místnosti, nebudou dělat vůbec nic jiného, budou řešit jenom vizualizování. Takže tak. No, tohle bylo mojich 7 praktik. Na závěr 3 takový takeaways. Tím moje hlavní message, kterou jsem chtěl dneska říct, je to, že tím, že začnete sdílet výmluvy za zákazníky, tak pro vás, pokud jste produktáci, to znamená jenom velký dobrý. Nejenom to velký špatný, ale velký dobrý. A to proto, že vám se podstatně jako volní ruce, budete moct se věnovat dalším věcem, na který jste odpadali, měli jste na čas. A zároveň budete mít více angažovanější tým a v konečném důsledku ideálně lepší produkt. Jo, takže tohle je super, doporučuji to dělat. Zároveň věci, které jsem vám dneska ukazoval, některé z nich jsou fakt jednoduché, fakt simple, fakt zadarmo. Přeposílání e-mailu, nějaký zajímavý komunikace vám zabere 30 vteřin, nic víc. No. Některé jsou trošku složitější, já si to uvědomuju, ale pokud můžete, nebo chcete aspoň nějaké zkoušet, doporučuji to, uvidíte sami, jak to má u vás ve impact, můžete si z toho něco dát. No a poslední věc, která je důležitá zmínit, je to, že si vy sami musíte najít, co pro vás funguje a co ne. Já jsem vám tady ukázal spoustu technik, 7 způsobů a během těchto různých způsobů jsem vám ukázal různé varianty. A nechci říkat, že tohle to prostě jsem začal dělat přes noc. To není pravda. Nám to trvalo 4 roky, spoustu pokusů, spoustu failů, spoustu poučení. Nebylo to jednoduché. Některé věci jsme se vraceli opakovaně, protože třeba na začátku nefungovaly. A zároveň